Já vás všechny zdravím. Já jsem byl požádán o to, abych se stal patronem filmu Kluk ve světě příšer. A velmi rád jsem to přijal, protože japonský anime a mangu mám velmi rád. A je to svět, který mě začal zajímat, řekl bych tak před 15 lety. Od té doby jsem prokoukal všechno, co bylo možné, a přečet jsem tuny komiksů. Všechno to samozřejmě začíná Osamu Tezukou, který načrtl celý ten svět a od té doby to žije podle pravidel, který tenhle člověk vymyslel. A tady to je jenom prostě z těch fantastických zážitků, kdy se míchá kartunovitost, vyprávění, zároveň magičnost, hravost i s nějakýma jako hlubšíma polohama. Celý je to vizuální orgie, animátorská. Všem vám moc doporučuji se na tenhle film zajít podívat, protože v kině to bude zážitek rozhodně.